Everest Expert Drop Kubiška Strud. Ten docvak, tohle. Tohle byla ta legendární pasážička ze strany, teda tohle jedu. Hlavičky. Uhu. Ale tak to je klasická šikana tohle. Stragl u výška. Drapíčky takovýhle. My se nebojíme, my si dáme pauzičku. No do pěkného vínek tady drapíček. Udržuj tu rychlost, vole, ať to skočí, jeď. No, Tončo. To je Tončo. No, jak Tončo. A já jsem se vykrešoval minule. No pojďme tam nakonec. Už tolika neprášit, no. Juj, si to látra. A šejpci budou bez práce, vole. Aha, pomal, Ideální stopa.